Dobrý den, v tomhle videu bych vám chtěl ukázat koncepci složení závitové pružiny za použití sady podložek a na míru vyrobených vodítek. Na ukázku tady mám na začátek 4 druhy pístů. První je ze Slavie 630, je to ten starší typ, vyráběný do roku 2008, tady je k němu těsnění. Druhý, tak to je stejný typ pístu, ale je upravený pro novější typ těsnění. Třetím typem tak je taky píst ze Slavie 630, ale už vyráběný od roku 2008, čili pro ten novější typ těsnění už z výroby. A čtvrtým typem tak je píst ze Slavie 634. Proč ho tady mám, to vám ukážu později. Nejdřív bych chtěl srovnat s tím původním. Vidím, že je delší, že je takový robustnější a hlavně má napřesno vysoustružené průměry. To znamená, že když vodítko zajede na píst, to upravený, nevydává téměř žádný zvuk, není tam moc velká mezera, je nehlučný. Pokud použijeme původní vodítko, jednak nezajede tak dozadu a jednak je tam velká mezera, takže bude vydávat i hlasitý zvuky. Původní sada obsahovala pouze jenom jedno vodítko, bez podložek a bez ničeho. To znamená, že jsme měli píst, do něho byla přímo vložená pružina, do které zasedalo přímo vodítko a to dosedalo na závěr. Víme, že už teď je mezi pístem a vodítkem velká mezera. Při stlačení se pružina kroutí, odírá zevnitř stranu válce a dochází k poškození. Vlivem tohoto poškození se může časem zlomit i samotná pružina. Co se týče nové upravené sady vodítek, máme 2 vodítka, máme zadní a přední. Co se týče těch starých pístů, ty mají dole ještě odsazení a pokud bychom tam dali to vodítko přímo, nedosedalo by nakonec a časem by se zničilo. Takže použijeme podložku o síle 2 mm, kterou vložíme přímo do pístu. Na to nasadíme vodítko a přidávám ještě kalenou podložku o síle 0,5 mm, která je otěrůvzdorná a ochrání vodítko před zničením vlivem stlačování pružiny. Pružina se stlačováním kroutí, svinuje se a tím by odírala to vodítko. Takže tam dám ještě podložku a do ní už dám přímo pružinu. Na zadní vodítko vložím tak podložku 0,5 mm otěrůvzdornou. Vložím to tam. Už v tomhle stavu je vodítko téměř nasunutý na pístu a nedává moc prostor k jakékoliv deformaci, které by mohly vést k brzkému zničení pružiny. Pokud chceme aspoň lehce zvýšit výkon pružiny, můžeme vodítko nastavit ještě podložkami. Opět tady mám podložky o síle 2 mm. Můžu tam dát jednu nebo vícero. Opět nakonec 0,5 mm kalenou podložku proti odírání, čím se zvětší vlastně napnutí pružiny a tím i výsledný výkon. Potom tohle bylo k tomu starému typu Slavie 630 s osazením uvnitř pístu. Pokud mám Slavii 630, 631 od roku 2008 a výš, tento novější typ pístu nemá na spodku odsazení, takže nemusím používat dolů podložku. Čili můžu vzít jenom vodítko s otěrůvzdornou podložkou a rovnou to vložit do pístu. Není potřeba dolů podložka. Na závěr tady mám na ukázku píst ze Slavie 634 a to jsem vám chtěl ukázat z toho důvodu, že z výroby
jsou tam vystouplé svary, čili vodítko nedosedne až na konec. Musíme tedy znovu použít podložku, která nám zaručí, že vodítko dosedne přesně a celou plochou a nedojde později k jejímu zničení. To je pro dnešek vše, děkuji za pozornost.